Mateřská centra v Jihočeském kraji a 2 pražská centra se rozhodla pomoci 8letému Honzíkovi z Českých Budějovic. Ten trpí Duchennovou svalovou dystrofií a bez transplantace kmenových buněk se nedožije dospělého věku. Kampaň s názvem Společně pro Honzíka má za cíl vybrat co nejvíce finančních prostředků na zaplacení potřebných operací. Mateřská centra se zapojí různou formou dle svých možností. Některá část měsíčního zisku věnují Honzíkovi, jiná chystají vlastní akce. Snahu Jihočeských center oceňuje i prezidentka sítě mateřských center Ruth Kolinská a zároveň vyzývá: věříme, že adventní čas otevře srdce dalším dárcům, kteří pomohou, aby jejich snaha došla k potřebnému cíli. Dozvěděli jsme se vlastně v podstatě náhodou, že Honzík, budějovický kluk, ve 3 letech zjistil, že je nebo respektive, že má Duchennovu svalovou dystrofii. Ještě ke všemu vlastně jeho maminka se to dozvěděla tak, že chodila pravidelně do mateřského centra Máj, kde porovnávala ostatní děti s ním a bylo jí divný, že je neohrabané, že je jakoby pozadu vývojem, tak to šla řešit ke svému doktorovi, ten je poslán na neurologii, na ortopedii a bohužel zjistili tenhle verdikt a nenechala to být a snažila se Honzíkovi pomoci, zjišťovala, co všechno se dá a nedá. Bohužel u nás léčba není možná. Jediná možná léčba je transplantace kmenových buněk, která je zatím ještě v zárodku, ale u nás se zatím nedělá, u nás jsou jenom výzkumy a probíhá jenom v Izraeli a v Thajsku. A maminka Dita Bartoňová, tedy Honzíkovo, se rozhodla tu transplantaci kmenových buněk podstoupit. Bohužel jedna transplantace stojí 1 milion korun a oni by pro začátek potřebovali 4. A je to jenom vlastně ta transplantace, nejsou v tom ještě další náklady. Když jsem se tohle dozvěděla, tak jsem oslovila Jihočeská mateřská centra, jestli by nechtěli se zapojit a velmi mě potěšil zájem center. Každý řekl vlastně v prosinci, v lednu nějaký svůj záměr, jak by mohl pomoct. A nakonec se zapojilo 9 jihočeských center a 2 pražská, která vlastně, když se dozvěděla o tom, že my tohle děláme, tak se k nám připojila. Centra vlastně dělají různé věci, dělají různé dobročinné sbírky, část vstupného, darují, informují svoje návštěvníky a pak dělají taky různé trhy a třeba s dětmi něco vyrábí a potom na těch trzích prodávají. A velmi pěkně se z toho zhostilo mateřské centrum Míša, tady kurmovské, které dělá jako spoustu věcí, vymysleli. My jsme se do toho zapojili tak, že jsme tady připravili na adventní trhy tady pro maminky. Vyrobili jsme tady takové papírové sněhuláky, točící káči, pak jsme tady připravili svícny z jehličí, tamhle se můžete podívat, ozdoby na dveře a vlastně celý výtížek z této akce vlastně poputuje k Honzíkovi, aby ho přiblížil zase dál o kousek k cíli. Dokonce tady přímo dostali jsme od milé maminky paní Bartoňové, přímo vytvořila takovéto překrásné odznáčky a magnetky, které vlastně jsou jakoby symbolické butonky, také za účelem tady toho trhu přímo pro nás. A dokonce maminky přinesly i něco, co dělali sami, protože mají chuť a tu radost udělat na Vánoce Honzíkovi dobrý skutek, takže přinesli i sami, co vyrobili, nebo co už doma nepotřebují. Co by hrozilo, kdyby ten Honzík nepodstoupil tu léčbu? V průběhu tak 12-13 let jsou ty děti upoutaný na lůžko, nejdřív na vozík, poté na lůžko a okolo 20 let bohužel umírají. Je to o tom, že vlastně odumírají postupně svaly, nejdřív je to na nohou, potom na ostatních končetinách a vlastně končí to tím, že odumírají svaly na plicích a srdci.
Jak můžou pomoct diváci, když uvidí tady ten pořad? Co můžou dělat? Určitě můžou poslat peníze na transparentní účet, který zajistila maminka Honzíka, a nebo můžou sami vymyslet nějakou akci, která by zase Honzíka jakoby mohla přiblížit dál. A maminka Honzíka se nebrání určitě jakoby ničemu a velmi ráda na tom spolupracuje. Sama říká, že 4 hodiny denně věnuje vlastně všem věcem okolo sbírky, a on je totiž velký problém v tom, že veškeré nadace, které zatím oslovila, tak ji odmítli, a zatím všechny dárci, kteří jsou, tak jsou jednotlivci. Občas se objeví nějaká firma s menším honosem, ale většinou jsou to opravdu zatím malé částky.